veřejku Duškora Fábia TDI přijeli k nám Miroslav Čabaj a Vladimír Štindl. A také zná Vlastivé Vajnare, takže pokud bych chtěl v letošním roce získat první výsledky na šampionátu, Sneaker za do roka, sátelé. No, teď tady...
připomeneme to aranžmá, kterým jsme dneska začínali, protože samozřejmě Hustopecká rally se započítávala do mnoha kategorií. Zmínil jsem například European Rally Trophy, zmínil jsem například České republiky, ale také to byla klasifikace Rally Challenge. A v Rally Challenge skončili na místě třetím Miroslav Čabaj a Vladimír Štíkl, čili posádka, která závodila vůzem Škoda Fabia TDI. V rámci Rally Challenge se taky Miroslavu Čabajovi a Vladimíru Štíklovi podařilo, pokud se dobře dívám, posádku této Škody Fabia TDI ještě uvidíme. A nyní jsme na cílovou rampu. Skončili třetí v rámci Rally Challenge a druzí ve třídě RN8. Pojďme na posádku, která skončila na místě druhém. Druzí na Rally Hustopeče v rámci Rally Challenge dojeli Krištof Pivák a Jakub Navrátil. A tento potlesk je naprosto zasloužený. Takže posádka na třetí místě už má takzvaně nabito, vítězové taky. A já si myslím, že všechny tři posádky si tady tento obrázek cíle Hustopecké rally náležitě užívají. Tak to konec konců má být, tak to je to správně. Tak pojďme ještě, já mám pocit, že to vaše partnerství s vozem Škoda Fabia TDI už je asi na dosmrti, protože vy s Fabií závodíte už několikátý rok, čili jak to ve vašem podání vypadá? Jste zkrátka dobře takovými vyznavači naftové Fabie? No, nám nic jiného nezbývá zatím, ale chtěli bychom nějakou změnu, ale zatím ještě není v dohledu. Tam je asi velmi dobrý poměr cena výkon, předpokládám. Jasně tak, spolehlivost, hlavně pro nás spolehlivost. Každopádně třetí místo v Hustopečích v Rally Challenge, předpokládám, že to berete, a druhé místo ve třídě, jak se k tomu stavíte? No super, včera se nám nejelo nějak extra dobře, ale dneska jsme se zase užívali ty krásné rezety tady mezi vinicema a bylo to super. Dneska opravdu zase Hustopeče, jak mají být, počasí, vším, nádhera.